Pojď prase. Tak dělej, strkej ho. Já to do ní strkám. Je tak tady to videjko pojmenuje Úchyl Jirka. Jak to děláš? Lopatou. Jako? Dobrou. To natočil, že jo? Kde bereš, z čeho máš toto? Tady ty kytičky. Ty padaj. Já to šťouchám do prsete. A jsou pěkný ty kytičky, ne? A počkej na druhou stranu. Počkej, ty máš barák. Tamhle máš barák. Jo, tak ho tam doveď. No. Tam do tím. Hej, pochodem chod. Vyskoč. To prostě nemůžeš skákat. To prostě. Ho naberu. Tak počkej, půjdeme to. Dobrý ty, prase. Lína. Jak to, že ta lína jde sbírají? Nech mi taky. Já tady zatím znásilním prase, možná se mu pak bude chtít. Počkej. A co strkáme tam? Já mu ho tam dostrkám. Počkej, ale tady je díra, aha, tady bydlíš. Co, jdeme dobře, nebo jdeme jinam? Jdeme dobře. Ty ho tam dostrkej mu ho tam. Ty jsi úchyl, ne já. Prasa. Ty já toho praštil. Ty, dej mu. Hej, já domů to pro vajíčko, ty vole, to je na hovno. Já mu ho sem dostrkám. Ty co, a kde jsi prase? Prase. A není to na hovno, já. Ty vole. Porti mě. Hej, kolik co mám? Já ho už tam dostrkám, protože to s ní není možné, a jestli tam nepůjde, tak pojede hned na zabíjačku. To není možný, jak se tam má dostat? Honzo. Já vpravu to. Už takhle to mám těžký. Dobrý. Taky nemusíš. Proč to zabil? Ne, teď je tady. A jo. Aha, ty jsi hodil vajce. To jsi mi ho nemohl hodit, ale do toho. Co? Do domu. To jsi mi ho nemohl to vajce hodit do domu. Počkej, tady je díra, strky, jo. Jo, dobrý. Já mám brke. Milka se prdel normálně. Já mu to strkám do huby. Jak se ty prasatové na sedmičky jsou nějaké negramotní. Na mě jsou negramotní furt. Skáka nebo co, ty hnusný. Udělej mu tu žebřík normálně. Pojď těm lezou. Počkej. Ať vyskočí. Počkej, já vím jak. Kolem mě uděláme ohrádku a pak se mu bude... nemáš línu, já nemám. Počkej, já to udělám jednoduše. Já ještě jednodušejš. Já tu ohrádku prostě udělám k němu. Ne, počkej. Už... Chci mu přizpůsobit ohrádku. Já mám žebřík. Blbě ohrádka. Takhle na to musíš. Žebřík. Dobrý ty. Žebřík. Počkej, žebřík v ohrožení. Došli stafle. Jak se to ty... Aha. Hop. Netrefili jsme se.
A pojďme hop. Ale nechci být ve vnitřáci, jen tady proto. Pojďme, hop. Kurva. Jsme ten žebřík. Ono snět, ne, snět. Kdo? Počkej, ty máš sekirku, ne? Já... Dřevěnou. No určitě, koukej. A tu od železnou mi tam nech. Šetřím. A teď mi ukradl plot. Jo. Ty zlodí dřeva. Já ti když tak potom nějaký dám, já mám těch sekirek do aleluja. Diamantových. Aleluja. Kolik máš peněz? Jestli... 1 039 021 a 24 centů. Mám víc. No určitě! Mám 23 centů. Ne, 25. Čekej. A ne. Mám víc centů jak ty. 51. Aspoň těch centů mám víc. Poslal jsem ti teďkon 10 000. Cože? Ale tak já měl 5195, protože já mám teď 15 195.